každý chce být dneska virální a mít nějaký zhlédnutí. Jo, já taky. Ale v této tý minéře na to půjdeme trošku jinak, protože naším cílem bude dělat videa, ale hororový videa, s tím, že natočíme reální monstra. K tomu samozřejmě tady v našem bejváku, který nevypadá vůbec špatně, budeme potřebovat nějaké vybavení, jako je kamera, jako je rozhodně svítilná, protože tato hra, byť na to momentálně nevypadá, je hororovka. Tady pak bude muset uploadovat videjka, který nahrajeme, ale samozřejmě tady v tom krásném barevném světě to moc hororový záběry nebudou. To znamená, že tady na našem jeřábu máme pod, který nás podle mě spustí někam do podsvětí, takže jsme tady, kyslík máme, zavřeme opatrně dveře, necháme se spustit dolů a už to začíná. Už se nám stmívá, už začíná lehce nepříjemná hudba. Ježíši Kriste, a tam mám jít, jo? Ach jo. Takže počkej, bereme baterku, rozsvítíme si. A samozřejmě, tato hra je podle... Co to za zvuk? Je podle originální hry na Steamu Content Warning. A tam už něco je. Počkej, toč to, kámo. Okamžitě to toč. To si děláš srandu. Počkej, on jde po mně. On jde po mně. Hej, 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 hej. Co to je? Toč to, toč to, toč to. Nevleze tady do mýho podu, že ne? To je tak rychlý, já jsem čekal. Počkej, počkej, počkej. To je vidlička? Pane bože, co tam děláš? Počkej, tady je další. To jsou dvě různý monstra. Kámo, toč to. Toč to, to si děláš srandu, já nejsem ready na takhle rychlej horor. Pane bože, tak tohle je víc blíž, než bych chtěl. Kámo, tak to budou topový záběry, akorát já nevím, jestli to přežijem. Tam na mě běží. No tak ty kráso. Tak to si děláš srandu, kam se ty vítvik se můžu jít zahrabat. Tak to si děláš srandu, máme ještě 40% filmu a je to nebezpečně blízko. A tohle nemusím fejkovat, protože jak moje moc dobře víte, já jsem z hororovek extrémně podělaný. A jako nedělá mi to vůbec dobře, takže ještě, že tady mám rozsvíceno. Ale hele, tady to bude topovej záběr a hlavně bych měl přežít. Hlavně bych to neměl přehánět. Počkej, počkej, tam někde za náma je ještě ta vidlička. Počkej, zkusíme ji natočit ještě. Tak natočíme aspoň tohle. Pak se když tak vrátíme. O ne. O ne, to byla ta vidlička. Kamo, nula kamery. Já jdu pryč. Já jdu pryč, já jdu pryč. Okamžitě zavři to. Zavři to, zavři to, dělej. A to jsme na začátku. Co přijde potom, okamžitě mě vytáhněte. Dívej, fuj, nové. Mraz po zádech. Jsem rád, že nemusím mít hororový kanál, protože já nevím proč, já prostě. Ano, 31 let, jsem extrémní posedoutka, prostě no, omlouvám se. Ale počkej, hele, hodíme tady kameru. A tam by se to teda mělo nějak zpracovat. Počkej, hoď to tam, tak. Počkej, a... Tady bychom teda měli extraktovat záběry, ano, tady dostaneme disk. Kameru to sežralo, tak tu nevím, kde seženem. Jo, ale tady máme plán. Jdi dolů do noční můry, natoč něco děsivýho, uploadni to na Scream Stream a buď virální. Takže počkej, tady to uploadnem, vložíme disk. To je to, co jsme natočili a podívejte ty views, to je hustý. Jakože, všichni víme, že kameraman ze mě asi úplně nebude, ale jako, hej, to jsou přesně hororový záběry. Já jsem si vždyť myslel, že je to jedno a to samý monstrum, ale to je nějaký vidličkový monstrum. A tam kolem chodí, to je nějaká ježiba, počkej, tohle je ta vidlička a tohle je nějaká ježi, tohle je prostě želva ninja, která byla fakt moc dlouho zavřená někde v jeskyni a tohle se z ní stala. To je extrémní hnus. 188 views, to není zlý, když čekal jsem upřímně trošku víc. Takže hej, to si lidi jako myslí, že to je fake nebo co? Kamu, a ta vidlička, jak mě málem trefila, ne? Ale hele, views ještě pořád jedou, 200 views, nice, máme 200 views a tamhle nám to píše, že by se měli 1180 views do dvou dní. OK, měli bychom jít do postele. Mimochodem, ta hra má nejdivnější zaměřování ever, jo? Proč jsem z takové čtverečky a proč mám dveře tam nahoře? Já už vím, až budete stavit druhý patro, šup, už tam máte dveře. Ale počkej, teď momentálně si můžeme užít krásný balkonek s výhledem, ale to jsem nechtěl. Chtěl jsem tady do postele. Vychrápem to. Mimochodem, musím ještě upozornit, puclíky jsou pořád skladem, takže pokud byste hledali zábavu na nějaký fakt hezký rodinný večer, případně s přítelkyní, s kámošema a ještě si zaspomínat na strašně moc našich videí, určitě doporučuju. Sám se těším, až je postavím znova a to už jsem ji jednou skládal. Případně pokud hledáte dárek pro někoho, kdo sleduje naše videa, rozhodně doporučuju. Tohle rozhodně nesklame. Sám se za to dokážu postavit na 100%. Jo, a podložky máme taky krásný. Nevím, jestli nejsou moc malý teda. Získali jsme penízky, to je super. A počkej, máme někde equipnout kameru a bude mít
tady mý? Jo, máme novou kameru, good, baterku, tu jsme skoro nevyčerpali, good. No a teda máme jít na to znova, jo, ale počkej, tady bude ještě nějaký další obchod, moment, co tady máme? To jsou nějaký lokátory, lepší světla, emoty, hudbu, nic, lékárnička, ta by se čistě teoreticky jako mohla hodit. Já teda absolutně netuším, jaký vám koupit. Jo, počkej, a chápu, takhle. Order. A přiletí, jako ta hra vypadá skvěle, já bych skoro absolutně neřekl, že to je Roblox. Počkej, máme plný inventář, chápu. Takže počkej, baterku tady někde zahodíme, to nám snad bude stačit jedna. Berem bandáž, tady si můžem koupit cash, to nechcem, a jinak teda gadgety zatím nepotřebujeme. Good. Jsme ready. Ty animace jsou v topu. A teda jdeme dolů a mě zajímá, bude to pokud to nebude pokaždý stejný, že? Já myslím, že jsme měli extrémní štěstí, že jsme tam ty monstra nemuseli hledat. Počkej, otevři to. Jsem ready. Neslyším žádný zvuky. Počkej, slyším. Počkej. Hele, ale co to tady funí? A ty jsme ale úplně jinde. Tak teď se trošku bojím. Ale hele, jdeme. Od toho, ale tamhle je další. Počkej, slyším nějaký nový zvuk. To mi nedělejte, hlavně ať na mě nic neskáče. Já si myslím, že my víc potřebujeme točit fakt jenom ty monstra. Ty krásu, tady to je ale obrovský, ne? Zvuky mě fakt extrémně děsí, ale hele, půjdem to, ať se nesmíme ztratit, jo. Což teda s mým orientačním smyslem nebude vůbec lehký, teda respektive těžký, protože se ztratím. Kde to jsme? Ty vole, to byly dveře, já jsem zalek dveří. Kámo, to šlo. Já bych to natočil, ale to je rychlejší, zdrhej. Kámo, to je rychlejší než... Au, ne, zdrhej. Já jsem ztracený, dělej, ne, au. Ty vole, pušli tam tu, kámo, jak se mám bránit? Já nemůžu běžet. Je pryč? Kámo, natoč ho. Jo, jemu vadí světlo, podle mě, chápu. Chápu, no tak ho natoč a ty zdrej. Trošku se teda obávám, že jsme lehce ztracen, že tudy jsme podle mě nešli. Čekaj, já zkusím baitnout. Kámo, klid. Tak, a teď to zkusíme obejít. A on po mně nejde, yes. Chápu, ok. Musíme se naučit s těma monstrama, to je podobně jak v Doors a všude. Prostě musíte se naučit, jak ty monstra fungují. Jenomže, ten zásadní problém je ten, že jak já jsem byl podělaný, jsem zdrhal a nevím kudy zpátky. Na to bychom totiž určitě si měli koupit nějaký ten lokátor, ale ne, hele, tamhle to je. Tak počkej, možná bychom ho mohli zkusit ještě natočit. Počkej, ven kameru, toč to, ty pohle, on zdrhá. Počkej, ne. Tak, to budou záběry, ty vole, ale to jsou nádherný záběry, ale já mám fakt strach. Počkej, yes, takhle jak je mě jde. To je vončo, super záběr a já na to kašlu. Jsme fakt brutálně nahitovaný. Nezasekávej se tady, běž. Já nechci umřít, sice máme ještě část kamery volnou, ale já to nebudu riskovat. Aspoň něco než nic. A jako jestli tohle nebude mít 1000 views, tak už nevím co. Jak úplně vyjedete nahoru, začne hrát chill hudba, ne? Tak, tohle teda musíme jít určitě vyexportovat. Tak. Tak, pojď, exportni to. Tohle bude topový záběr, děkuji. Jako hodně pomáhá vypínat tu kameru, že to je pak sestříhaný, že jo? Takový jako live edit. Ale počkej, můžeme se na to mrknout. Tak, jasně, no tak takhle to začíná. Kámo, tohle už jenom ten movement je vlastně to, co chcete. Podívejte, ty views jedou. Good, tady teda to, jak zdrhám. No, tupo, tak tohle je záběr. OK. Kámo, ten movement té kamery je v topu. Jo, a tady je to střílí, tady jsme to viděli, jsem to prostě vypnul, zapnul. Tady nevím teda, kam jsem mířil, ale no, dobře, ježiš, to jsou topový záběry. Ale tady, jak jsem ho zabral, ne? Jak nic netušil. OK, zase to vypadá, že tady bude mít 200 views, což není moc. No, ale tyhle záběry, hej, to bylo krásný. Jak jenom 400 views dohromady a potřebuji mít do zítra 1180 views? Jak to mám udělat? Ráno moudřejší večera, jo, jdem se vyspat. Máme poslední den na to, aby jsme dali nějakých kolik, 700-800 views, což teda nevím, jak uděláme, ale zkusíme to, jo. Beru tohle. Baterku, ta už je vybitá, takže berem čerstvou. No a teď, k čemu nám pomůžou prachy, jakože tohle by se nám hodilo, protože to je ten lokátor pro případ, že bychom se ztratili. Jo, já jdu all in. Ať nemusíme mít strach, že se ztratíme, to se nám bude hodit. To možná by byla lepší lékárnička, ale znáte mě, já se ztratím všude, takže počkej, tohle berem. Sice netuším, jak to funguje. Jo, ono to ukazuje metry a hádám, že i jo a směr, good, tak to je super, to je good. No, tak teď ale tu musí být banger to video, tak pojď. Já jsem tu reálnou hru nehrál, takže nevím, jak moc je to lepší nebo horší, jo, ale zatím mi ta hra přijde extrémně dobrá a s kámošem, aby to musela být extrémní sranda. Jsme dole, konec srandy.
teď to chce fakt libovej záběr. Já zkusím šetřit baterku. Hele, a to jsme možná tam, kde jsme byli, ne? Hele, slyším kýčovachtání. Hele, ale tady jsme byli minule, tak počkej. Půjdem tady na druhou stranu. Kámo, Ježiši Kriste! On, když jsem po tmě, tak on po mně vůbec nejde a já jsem ho vůbec neviděl. On není vidět prostě, no teď už jo, ale... Ty vole, tak počkej, ale to chce něco trošku jiného. Tam to už jsme natočili. Hele, tohle točitý, chápu. Jako blbý ještě, jakmile rozsvítím, tak on po mně půjde. Tady absolutně nic nevidím a budem si muset posvítit. Takže tady nebude žádnej ten vole s tím vokem. Hele, slyším zase nějaký dýchání. Hele, pojďme tam natočit co nejvíc teď monster. Takovýhle záběr, koukej. Hele, jak za mnou jde, jo. Zkusíme to fakt až blízko. Teď jakože zdrháme, aby to byl dobrý záběr. Good, to máme natočený. Tyve, on teda za mnou furt půjde, ale já zkusím mu zdrhnout. Chtělo nějaký další záběr, ale furt se snažím jít rovně, abych našel cestu zpátky, ale máme když tak ten lokátor. Kamo, on furt jde za mnou. Krom těchto těch turbín vypadá, že nic není. Hele, ale tady jsou další dveře. Oh, to je něco novýho, to je něco. Pojď to, toč to. Tyve, a on má něco v ruce. Ty vole, ten nějaký rychlej. Toč to. Kamo. Jak tomu nemám zdrhnout? Kamo, tak jestli tohle nebude mít 1000 views, tak ne. Au, ale my zhebnem těli. Zdrej. Pryč. Kamo, on je furt za mnou. Kamo, jak mu mám zdrhnout? Co na ní funguje? Ty vole, po mě zabije. O ne. Good. Kamo, jenomže on tam, já se nemůžu moc dostat. Počkej, ještě si ho natočíme. Ty počkej, já teď odešel, on si mě nevšim, tak? Good. Jsem extrémně nahitovaný. Já potřebuji, aby odešel někam úplně dopryč. A teď kudy zpátky? 600 metrů, no toto neslyším rád. Ale a on odchází tam vzadu, vidíte to? Ne, už zase přichází. Velký špatný. Jako dochází nám i kyslík, já to musím rašnout. Já to musím prostě rašnout někam dom. Ale vypadá to, že jdem správně, tak rovně. Good, jdem správně. Go. Ty vole, on je za mnou. Ty tady ještě vidličko mač. Tak počkej, to natočíme, ve teď jsou tam dva najednou. Kamo, a zdrhej. Kudy. Běž. Vole, o ne. Kamo, tamhle yes, tamhle exit. Ale ještě bych něco měl natočit. Počkej, pojď, toč to. Ty to stihnem. Jestli za mnou půjde do toho podu, tak jsem totálně v pytli. Ale běž. To budou lipový záběry. Tak běž. Zavři to. Ty vole, jestli mě sem vleze, tak budem totálně v pytli. Ale zkusíme to udělat takhle. Yes. Ty vole, onde jsem? Good. Ty vole, jako jestli mi sem vleze, tak budem totálně v pytli, ale... Počkej, hele, takovýhle záběr, on odchází, ne? Hele, tamhle. Jen tak jako nakouknout, ať máme víc footage. Kras, hele, takovýhle hezký záběr, jak se ho můžu prolínout. Yes. Tak, můžeme s tím jako trošku cukat, tak můžeme k němu trošku blíž. On vypadá, že jdeme zase klej, tak. Good, já jsem spokojený. Já jsem více než spokojený, okamžitě zdráme. Tyve, to by mohlo být dobrý záběr, podle mě tam máme tři různý monstra. Jsme zpátky a teda, já nevím, že taky dvě hry jsem ready. Mě jenom bolí u srdce, hoď to tam. Tak, exportuj. Škoda, že tady můžeme třeba sestříhat, dát tam nějakou dramatickou hudbu nebo něco, ty si by si Tomáš určitě poradil. Tak, no a ukaž. Jdem to teda exportovat a jsem zdravý, potřebujeme dost views, jakože ty předchozí videa bangry moc nebyly, tak nevím, jestli tohle banger bude, ale hele. Yes, podívejte, tady máme záběr na tohle monstru, fakt zblízka. Ještě tam je ten movement, hele, views jedou dobře. Tady, podívejte, jak jedou. A ono, yes, ještě movement, yes, to jede dobře. Ty views jedou dobře, ale tady, jak jsem zdrhal, prostě ty emoce, úplně šlo o život, tady krásný střih, tady přesně záběr na to, jak on odchází. Views zpomalujou, ach, my to nedáme. A tady další, ale podívejte, krásné záběry. A my jsme měli natočit toho vidličko vaše. 518 views, no. Prostě potřebujeme různý monstra. To se bojím, že asi nedáme, ale tady mi super kameramanský skills. To nedáme, to je škoda. A tak třeba se nad náma smilujou. 944 views, jako moc nám nechybí, blbě, že já nemůžu jít zpátky, protože kameru už nemáme. A byť jako máme nějaký prachy, taky podle mě ani koupit nemůžem. Kamera lokátor, možná, že někde pak můžeme jako tam najít novou kameru a natočit toho víc. A tohle hádám, že bude větší kyslíková bomba, ale za robuxy, jasně. No, jdem spinkat, uvidíme, co nám na to řeknou. Píšou mi, vážený tvořiči
obsahu. Bohužel vás musíme informovat o tom, že jste nenaplnil kvótu jakoby zábavnosti vašich videí a vaše smlouva ze Scream Streamem platformou byla ukončena. Můžete začít nový kontrakt, kdykoliv budete chtít. CEO podepsaný. Oni mě prostě, to je jak někdo dostal ban za YouTube, že mý video nemá views. Co to je? Každopádně můžete to hrát s kámošema v Duo, v Triu, ve Squadech a jako musím říct, že moc povedená hra. Rozhodně doporučuju. Napište mi, jestli chcete další pokus, třeba s Tomášem nebo někým. Jo, tady koukám, že prodávají skiny i jak jinak. A moc díky, že jste se koukali. Čau, čau.